Dobrý den, vítám vás z Megapixelu u další videorecenze. Já jsem David Michalík a je tady se mnou i Sony HX60. Sony HX60 je nástupce povedené 50, která byla mezi uživateli velmi oblíbená, a to především proto, že nabízela a stále nabízí, protože se ještě doprodává 30-násobný optický zoom v malém těle. A to stejné by se dalo říct i o nástupci modelu HX60, který zde mám tady sebou. Sony HX60 je model, který nabízí také 30-násobný optický zoom, a to od světelnosti 3,5 na nejširším ohnisku až po 6,5 na tom nejdelším. A ohniskové vzdálenosti objektivu fotoaparátu jsou od 25 mm až po 720 mm. Fotoaparát je také velice dobře vybaven. Zejména má CMOS snímač, ten CMOSový snímač je technologie X-Mode R, jedná se o snímač Beyond X a je vybaven také technologií BSI Backside Illumination. Kromě tohoto skvělého snímače je HX60 vybavená také systémem Wi-Fi, NFC pro rychlé spárování s mobilním telefonem, s tabletem, s notebookem. Je také super na ovládání, protože zde máme roller volič režimu, který umožňuje fotit nejenom v automatických režimech, ale i v programovém režimu nebo v případě potřeby v prioritě režimu priority clony, priority času, a je zde také samostatné kolečko pro korekci expozice. To vše doplňuje skvělý 3-palcový displej s rozlišením 921 000 pixelů, který nabízí skutečně skvělé barvy a nesmí chybět ani vestavěný blesk s možností připojení externího blesku přes tyto MSI sánky. V první části naší videorecenze se podíváme detailně na to, jak jsou rozložena tlačítka, na to, jak fotoaparát vypadá, a v druhé části potom se podíváme na ovládání tohoto přístroje. Takže jak jsem říkal, v přední části je to především objektiv s 30-násobným optickým zoomem a s možností i manuálního ostření. Takže jak jsem říkal, z přední strany objektiv s 30-násobným optickým zoomem se světelností 3,5 až 6,5, ohniska 25 až 720 mm. A objektiv je opticky stabilizovaný, je zde stabilizace Steadyshot. Vedle objektivu se nachází přisvětlovací AF dioda a je zde také pogumovaný grip, díky kterému se fotoaparát poměrně dobře drží. Na boční straně přístroje se nachází multimediální konektor a druhý konektor se nachází na spodní straně, pak si ukážeme. Druhá strana potom je vybavena pouze informací o tom, že fotoaparát je vybaven takovým velkým zoomem a technologií Wi-Fi, jak můžete vidět tady dole. Ze spodní strany je vybaven fotoaparát závitem pro stativ a také micro HDMI konektorem, který můžete vidět nad tímto závitem. Pokud odsuneme tyto dvířka fotoaparátu, najdeme zde slot na paměťové karty a také akumulátor, který lze vyjmout a vyměnit případně za jiný. Horní strana fotoaparátu je vybavena, když to vezmu z levé strany, tak vestavěným bleskem, který je vyklapovací. To vyklopení se provede tlačítkem ze zádu, tady tímto konkrétně, a blesk lze zase takhle jednoduše schovat. A jak jsem říkal, máme zde i MIS sánky Multi Interface Shoe, které jsou zakryty touto plastovou krytkou. Dále potom otočný volič režimu, dvoupolohová tlačítková spoušť s páčkou pro zoomování a kolečko pro korekci expozice od -2 do +2 EV stupně. Máme zde také tlačítko pro zapnutí a vypnutí fotoaparátu, které se krčí zde na kraji. Zadní strana fotoaparátu je pak vybavená 3-palcovým displejem, jak jsem říkal, s rozlišením 921 000 pixelů a s velmi kvalitním obrazem. A vedle tohoto displeje se nacházejí ovládací tlačítka. Máme zde tlačítko pro zapnutí videa, respektive pro zapnutí a vypnutí videa, dále potom pro přehrávání, tlačítko pro programovatelné, případně které slouží i současně jako vstup do menu, a tlačítka na ovládání, rolování jednotlivých hodnot pro
vstup do menu a také pro mazání snímku nebo vyvolání nápovědy. Tlačítka u fotoaparátu Sony HX60 jsou velmi dobře rozložená a všechna jsou na dosah, takže díky tomuto rozložení, které fotoaparát nabízí, se velmi dobře fotoaparát ovládá. A v druhé části se podíváme na to, jakým způsobem a v jakých režimech lze fotoaparát ovládat. Já už jsem nyní fotoaparát zapnul a podíváme se nejprve na jednotlivé režimy, v kterých fotoaparát ovládáme. Režim Super Auto je u Sony známý tím, že opravdu velice dobře detekuje scény, které se před fotoaparátem dějí a velice dobře je nastavuje, umí rozmazat třeba pozadí, snížit hladinu šumu a podobně. Máme zde také klasickou automatiku, známou z dalších běžných fotoaparátů. Je zde samozřejmě také scénický režim, kdy po stisku tlačítka OK si lze vybrat jeden z těchto fotografických režimů, které zde vidíte, je jich skutečně velké množství. Dále potom plynulá panoráma, fotoaparát je schopný udělat plynulou panorámu jak zleva doprava, tak třeba od zhora dolů. Další mod, který zde máme, slouží pro nastavení a nahrávání videa, další potom pro vyvolání paměti, kterou si uložíte, můžete si do fotoaparátu uložit své hodnoty a pak si je přetočením kolečka na MR, což znamená Memory Recall, tak tyto hodnoty vyvolat. Dále zde máme klasické režimy jako u běžných zrcadlovek, to znamená PASM, plný manuální režim, režim priority času, režim priority clony a programová automatika. Já se přepnu do režimu priority clony, stisknu tlačítko OK a vy se můžete podívat, jak jednoduše to funguje. Pokud si chci nastavit clonu jinou, než mám aktuálně, tak stačí otočit tímto voličem. Úplně snadné focení je i v plném manuálu, kdy si nejprve zvolím expoziční čas, následně si stisknu šipku dolů a touto šipkou potom přepnu na volení hodnot clony a už můžu volit hodnoty clony, tak jako to nyní vidíte. Pokud chci vyvolat nějaké širší nastavení fotoaparátu, tak mám možnost zde tlačítko FN anebo také rychlé menu, záleží na tom, jak si tlačítko naprogramujete a už můžu volit mezi jednoduchým a sekvenčním snímáním, fotoaparátu mít až 10 snímků za sekundu. Dále potom můžu ovládat režimy blesku v případě, že je blesk vysunut z fotoaparátu, nastavení korekce záblesku, nastavení zábleskové expozice, respektive její kompenzace, dále potom nastavit režimy ostření a to přepínání na režim na ostření na jeden snímek, na půl ruční, anebo přímo manuální zaostřování ruční, které lze nastavit právě v této volbě. Dále lze z tohoto menu nastavit také oblasti ostření, kdy fotoaparát má na výběr buď široké, střed, anebo pohyblivý bod, to znamená, že objektiv průběžně doostřuje na pohybující se bod. Pokud zmáčknu znova tlačítko rychlého menu, má možnost nastavit také citlivost ISO, měření expozice, vyvážení bílé, nastavení auto HDR snímku, kdy ten snímek může vzniknout, kdy HDR snímek může vzniknout buď z jednoho snímku, anebo z více snímků složeninou. Dále potom má možnost nastavit si kreativní styl, anebo obrazové efekty, které si potom volím přímo tady. A je tady třeba možnost nastavit dětský fotoaparát pro artové barvy, nebo polarizace barev a podobně. Sami vidíte, že těch filtrů, které jsou k dispozici, nebo řekněme efektů, je poměrně hodně. Pokud mám nastavený jeden z těchto efektů, tak jsou samozřejmě některé hodnoty, jako je třeba kreativní styl nebo HDR, nedostupné a stejně tak potom třeba nastavení režimu snímání je také v tu chvíli nedostupné. Samotné menu fotoaparátu můžete vyvolat tímto tlačítkem a toho nastavení, které zde najdete, je opravdu široká škála, ať už třeba o velikosti, nebo začněme od velikosti nastavení snímku. Fotoaparát má rozlišení přes 20 megapixelů, potom je to třeba poměr stran, který se docela často využívá, nastavení asistence při manuálním fokusu, připojení nebo spárování
fotoaparátu s NFC přístroji. Máme zde také možnost podívat se na seznam instalovaných aplikací, režimy nebo volby pro přehrávání a samozřejmě nastavení fotoaparátu. Nastavení fotoaparátu máme rozděleno do několika záložek a záložkama se přepínáte za pomocí těchto šipek doprava a nebo zpět potom doleva. Fotoaparát umí nahrávat videa ve Full HD rozlišení, a to ve formátu AVC HD a nebo také ve formátu MP4, ale tam nedosahuje Full HD rozlišení, ale pouze nižšího rozlišení. Full HD rozlišení ještě doplním při 50 snímcích za sekundu. Sony HX60 je ideálním kompaktem pro všechny ty, kteří si rádi nastavují hodnoty sami, kteří by chtěli být trošičku kreativní a fotit například v režimu priority clony nebo naopak třeba při sportovní fotografii v režimu priority času, je ideální pro všechny ty, kdo milují dlouhé ohniskové vzdálenosti, rádi si přitáhnou vzdálené objekty, ale nechtějí sebou nosit velký ultrazoom, ale chtějí pořád stále kapesní fotoaparát, ke kterému lze třeba snadno přidělat blesk a fotit tak i na oslavách. Velkou výhodou zde vidím zrychlené menu, díky kterému můžete používat funkce podobně jako u zrcadlovky bez nutnosti hledání v menu, což je určitě ušetření spoustu práce a spoustu času při fotografování. Fotoaparát samozřejmě můžete nastavit do plné automatiky, ale byla by to trošičku škoda, protože tím, že fotoaparát nabízí plně manuální režim nebo režim priority času, režim priority clony, tak můžete ze snímku vytěžit daleko více a z nastavení fotoaparátu než třeba u levnějších přístrojů, které nedisponují těmito režimy. To je tedy z naší videorecenze fotoaparátu Sony HX60 všechno. Já vám děkuji za pozornost.